Historie je plná slavných mužů, kteří svými válkami, důvtipem, diplomací nebo vynálezy ovlivnili tok dějin. Ale nebyli to vždy muži. Postavení žen v historii bylo spíše, řekněme, podřadné. Patriarchát se ustanovil už ve velmi raném středověku. A přitom víme, že už předtím ženy zastávaly například v tlupách pravěkých lidí důležitou funkci. A to nejen jako matky nebo sběračky, ale také jako šamanky, náčelnice či dokonce božstva. Pojďme se podívat na několik žen, které určitě zasáhly do historie a nejen do ní. Seznamte se. Toto je Eliška Přemyslovna. 20. ledna 1292 se komnatami na Pražském hradě rozléhá dětský pláč. Právě se zde narodila poslední Přemyslovna. Narodila se jako dcera českého krále Václava II. A Guty Habsburské. Když jí bylo pouhých 14 let, stižen tuberkulózou Václav, král český a polský, vydechl naposledy v Praze 21. června 1305 v měšťanském domě zlatníka Konráda. Jeho syn, Eliščin bratr a jediný mužský následník Václav III. Svého otce přežije jen o pár měsíců. Václav III. Byl zabit ve čtvrtek 4. srpna 1306. Místo činu bylo pravděpodobně v budově olomouckého kapitulního děkanství, které stálo západně od katedrály svatého Václava. Po vymření Přemyslovců takzvaně po meči, čili v roce 1306, se Eliška tak stala nejcennější nevěstou v Evropě, protože manželství s ní znamenalo nárok na český trůn. Byla v hledáčku několika evropských šlechticů, včetně těch z habsburského a vytrbarského rodu. Existují zmínky, že měla být provdána například za Rudolfa Habsburského, syna Albrechta I., ale tento plán selhal. Rudolf zemřel brzy po korunovaci v roce 1307. V 5 letech ztratila i matku a později ji ovlivnil dominikán Kolda z Koldic. Po smrti otce a bratra Václava III. V roce 1306 se českým králem stal její švagr Jindřich Kurtanský. Eliška, zklamaná Jindřichovou neschopností, odešla do svatojindřišského kláštera ke své tetě Kunhutě Přemyslovně. Během jejího pobytu v klášteře se politická situace v Čechách měnila. Jindřicha Kurtanského krátce vyhnal Rudolf Habsburský, který se nechal zvolit králem. Po Rudolfově smrti se Jindřich vrátil k moci. Objevily se návrhy na sňatek Elišky s Fridrichem Habsburským, ale ty se nikdy neuskutečnily. Historici se rozchází v datování Eliščina pobytu v klášteře. Někteří tvrdí, že tam odešla po Rudolfově smrti, jiní, včetně Boženy Kopičkové, datují její pobyt do let 1306 až 1310. Skupina odpůrců Jindřicha Kurtanského chtěla na český trůn dosadit Jana Lucemburského a provdat ho za Elišku Přemyslovnu. Eliška souhlasila se sňatkem, aby zachránila dědictví svého otce, i když věděla, že to povede k roztržce s její sestrou Anou, Jindřichovou manželkou. Říšský král Jindřich VII. Potvrdil, že Eliška je právoplatnou dědičkou českého trůnu. Jindřich Kurtanský se o plánech opozice dozvěděl a snažil se Elišku provdat za míšeňského barona. Eliška tak utíká z Prahy do Nymburka a později se vrací, když je protikurtanská opozice v čele Prahy. Na říšském sněmu ve Frankfurtu nad Mohanem bylo dohodnuto, že Jan se ožení s Eliškou a stane se tak českým králem. Svatba Jana Lucemburského a Elišky Přemyslovny se konala 1. září 1310 ve Špíru. Elišce je v té době již 18 let a je tak o 4 roky starší než Jan. Jan s Eliškou poté vyrazili do Čech, aby se ujali vlády. Po neúspěšné pokusu o dobytí Kutné Hory se Janovi podařilo ovládnout Prahu a Jindřich Kurtanský s Anou z města uprchli. V prvních letech manželství, kdy panoval relativní klid, se narodily dcery Markéta a Jitka. Eliška, starší a zkušenější, měla na Jana značný vliv a snažila se přimět, aby obnovil slávu českého státu z doby jejího otce. Jan se však potýkal s odbojnou šlechtou a Eliščiny snahy o ovlivnění politiky, někdy i bez jeho účasti, vedly spíše k napětí.
Jan trávil čím dál více času v zahraničí a do Čech se vracel především kvůli penězům. Manželství Jana a Elišky se začalo rozpadat kvůli Janově znětlivosti, Eliščině tvrdohlavosti a rozdílným názorům na vládu. Postupně se tak z jejich vlády stal boj mezi manželi a jejich stoupenci. Jan se opíral o šlechtice v čele s Jindřichem z Lipé, zatímco Elišku podporoval Vilém Zajíc z Valdeka. Kromě osobních sporů šlo i o mocenské pozice. Eliška Přemyslovna neměla v období svou nevlastní matku Elišku Rejčku a jejího partnera Jindřicha z Lipé. V zemi se tak vytvořily dvě skupiny šlechty. Jedna vedená Jindřichem a Eliškou Rejčkou a druhá vedená Eliškou Přemyslovnou a Vilémem Zajícem z Valdeka. Jindřichova skupina byla silnější, protože mnozí považovali za většího zastánce českých zájmů než Jana Lucemburského a jeho ctižádostivou ženu Elišku. Jan Lucemburský nechal Jindřicha v roce 1315 zatknout kvůli podezření ze zpronevěry peněz, což vyvolalo znepokoje mezi českou šlechtou. Pod tlakem šlechty musel Jan Jindřicha propustit a dokonce se s ním i s Eliškou Rejčkou spřátelil, což ještě prohloubilo nepřátelství mezi oběma královnami. Situace mezi Eliškou Přemyslovnou a Eliškou Rejčkou se dá popsat jako válka královen. Obě ženy stály na opačných stranách sporů mezi šlechtou a králem, které nakonec vyústily v otevřený konflikt mezi Eliškou a Janem. Jan nakonec přijal požadavky české šlechty vedené Jindřichem z Lipé, s čímž Eliška nesouhlasila. To vedlo k Janovu odporu k zemi, kde byl považován za cizince a jeho zaměření na zahraniční politiku. Navzdory sporům s Janem Lucemburským porodila Eliška v roce 1316 syna Václava, pozdějšího krále Karla IV. A v roce 1318 pak syna Přemysla Otakara. V roce 1319 se jejich manželství definitivně rozpadlo. Jan uvěřil obvinění Jindřicha z Lipé, že Eliška chce prosadit svého syna Václava na trůn. Proto napadl hrad Loket, kde Eliška žila, a odvedl její 3 nejstarší děti, zejména Václava, aby tak zabránil Elišce ovlivňovat politiku. V roce 1319 se Eliška s Vilémem Zajícem z Valdeka a dalšími odpůrci Jindřicha z Lipé pokusila ovládnout Prahu, ale Janovo vojsko bylo silnější a Eliška musela uprchnout na Mělník. Manželé se krátce usmířili v roce 1321 po Janově zranění, kdy se jim narodil syn Jan Jindřich. Poté ale opět došlo k roztržce a Eliška uprchla do Bavorska ke své dceři Markétě a jejímu manželovi. Eliška se vrátila do Čech v roce 1325 oslabená tuberkulózou a zlomená událostmi. V politice už neměla vliv, protože Vilém Zajíc z Valdeka umírá. Jedinou oporou jí tak zůstal její bratr Jan Volek. Její děti se postupně vdávaly a ženily a odcházely tak z Čech. Pouze nejmladší dcera Anna s ní zůstala až do její smrti. Ke konci života se Eliška věnovala sbírání svatých ostatků, podpoře zbraslavského kláštera a snaze o svatořečení Anežky České. Zemřela v roce 1330 na tuberkulózu a byla pohřbena ve zbraslavském klášteře vedle svého otce a bratra. Eliška, i když se to nezdá, měla velký vliv na svého syna pozdějšího nejslavnějšího Čecha, krále Karla IV. Její život byl těžký, krásná, chytrá a přesto těžce zkoušená životem, česká královna, která ovlivnila tok evropských dějin a především pak vnímání českého království. A tím naše procházka životem této panovnice končí. Co myslíte? Jak velký vliv měl její život a péče na budoucí osud českého království? Já se budu těšit u dalšího videa, zanechte like, koment a zazvoňte na zvoneček. Za těžký, ale krásný život Elišky Přemyslovny.